vás tady vítám dneska. My jsme jako Permakultura CS, což je tady náš stánek plný knížek, rádi, že jsme byli, my jsme se vlastně pozvali tady na Envirofest. Nám se to tak líbilo, že jsme se ozvali, jestli se ještě vejdeme do programu a vešli jsme se. A protože aktivismus a ochrana vody obecně je mně velmi osobně blízká a protože splachování pitnou vodou je taková ekologická katastrofa světová, tak jsme vymysleli název, tak jsme vymysleli vlastně náplň toho dnešního odpoledne. Kadibudky, kompostovací kadibudky a lidský hnůj. A jak to udělat na zahradě, aby to bylo bezpečné. Já mám připadalo nějakých 15-20 obrázků, aby bylo jasný trošku, o čem mluvíme. A doufám, že brzo budeme moct mít vlastně jenom otázky a odpovědi na to, co vás zajímá. Ať už to bude souviset s tím tématem, to znamená kadiboudy, anebo další třeba věci, které vás zajímají k pěstování, k tomu, co ta permakultura vůbec je, k tomu tady máme stánek. Tam vás určitě pošlu, kdybyste se chtěli prohrabat knížkama, tak se prohrabejte, ať víte, co potřebujete koupit, anebo nepotřebujete koupit a můžete mít jenom v knihovně půjčovací. Tak, a mě to zhaslo a už to tady neumím ovládat a je to dobrý, jsme tady zpátky. Tak, já se jenom zeptám, pro koho je z vás to téma úplně nové, jakože ne, zeptám se jinak. Kdo z vás jste kdy byli na kadibudce? Byli, dobrý. Kdo z vás byste to chtěli zažít znova? Ale já se nehlásím, jo. Máte ji někdo doma, nebo na zahradě, nebo na chatě? Máte. Kdo z těch, co ji nemáte, byste ji chtěli mít? Tak se tady velmi správně, vy jste nejdůležitější součástí tady toho odpoledne. Tak. Dotkneme se toho, jak to může vypadat krásně, jak to může vypadat punkově a jak to dělat bezpečně, aby jsme se neotrávili, že jo? Zároveň teda asi řeknu ve zkratce, proč se o tom bavíme, je to, že máte představu, kolik je vlastně průměrná denní spotřeba člověka v České republice vody na den? Máte někdo nějaký tip, kolik je to litrů? 100. Celý den váš. Někdo říká 100? 90? 90 myslím. Takže ta norma, abyste se mohli někam nastěhovat, aby vám polili vůbec mít tam třeba rodinu se 4 dětma nebo postavit dům, který má kapacitu 4 lidí, ta norma je 150 litrů na den. Na člověka. A v tom je všechno, jako že si myjete zuby, vaříte z toho, pijete to, myjete auto, zalejváte kytky, někdo to tak dělá, že zalejvá normálně vodou z vodovodu, nebo zalejváte rostliny, myjete ten dům, kde bydlíte a tak dál. A tipnete si, kolik z toho je to splachování? Je to tak 70% toho. Záleží, co máte samozřejmě za splachovadlo, jak často chodíte, kolik vás tam doma je, to je samozřejmé, jo? Ale z těch 150 litrů je to 60, 70, klidně 80 litrů za den. My použijeme pitné vody a my víme, že že zásoby pitné vody ubývají obecně. My bychom se mohli dlouho bavit tady o suchu, k tomu vám jenom řeknu, sledujte mapu intersucho.cz, tam se dozvíte, že existují 3 různý druhy sucha. A to je to klimatické sucho, půdní sucho vlastně pořád trvá, i když prostě zaprší příští týden a bude velký slejvák, tak vlastně v půdě ty zásoby vody se pořád nedoplňují a my obecně umíme vrtat čím dál hlubší a hlubší a hlubší vrty a dostáváme vlastně vodu k našemu použití z takových hloubek, kam už se není schopná obnovovat. Jo? A tohle my musíme jako fakt začít řešit a omezovat. Aspoň, když jsme někde v létě a jsme na chatě nebo kempujeme, tak aby jsme nemuseli splachovat pitnou vodou, kterou pro nás někdo samozřejmě připravuje, pokud teda si nechodíte do studánky pro vodu. Chodíte si někdo do studánky pro vodu, tam, kde bydlíte? Tak. Do ní vám nejspíš nikdo nečurá, kromě srny. To už se taky dostaneme. Tak. Takže my se bavíme o tom, jak vlastně zkompostovat to, co my vyčuráme, vykadíme bezpečně, aby se nám to nedostalo do zdrojů naší pitné vody. A já začnu listovat obrázkama a doufám, že k tomu budete mít další otázky. Tak. Zásadní podle mě je to, aby jsme, pokud se z nás všech stanou ty nadšenci do kompostování bobků, a já tady budu používat termín bobky čurky, jo, protože je takový obecně jako známý a není to ani moc vědecký, ještě tomu rozumíme. Takže pokud se z nás stanou ty nadšenci, tak bychom měli umět pozvat ty naše všichni známí a příbuzný
do takových kadibudek, kam se jim bude chtít chodit. Jo? Aby to bylo krásný, aby to nebylo prostě vošklivý, smradlavý, neudržovaný, aby tam nepršelo. Takže to je, myslím, jeden dobrý směr, jak to udělat. Jak si to uděláte vy doma, to uvidíte a já se vám pak přiznám, jak to vypadá u mě, je to hrozný punk. Tohle je jeden obrázek a protože tyhle slajdy vlastně nebyly už jednou použitý, byly trošku upravený, ale vlastně my se vždycky díváme v permakultuře na to, že každý prvek, to znamená věc, my tomu říkáme v tom designu prvek, třeba jurta, nebo stánek, nebo kadibouda, by měla mít více než tu jednu funkci. Měla by vlastně, aby jsme si zefektivnili to využití prostoru a energií, který používáme na to, že tu věc postavíme, udržujeme, uklizujeme, uklízíme a tak dál, tak by ta věc měla mít více funkcí. A tady je krásně vidět, že to je nejenom kadibouda, kam se chodí teda odložit to, co nepotřebujeme, tak zároveň vlastně tam ty stromy, co jsou kolem, to jsou vlastně vrbový proutí, ty vysávají tu nadbytečnou vlhkost, to znamená tímhle způsobem já vlastně zamezím tomu, aby kdyby náhodou jsem měla prostě akci, kde přijede 50 žen na 2 týdny a budou všichni chodit čurat do té kadiboudy, protože když přijdou kluci, tak ty zalejvají stromy rovnou, že jo, to je jednoduchý. Ale když je víc holek najednou, tak všichni chodí na tu kadiboudu a mohlo by se náhodou stát, že to bude chtít vlastně jako odtýct i tou půdou. Takže je určitě důležitý z bezpečnostního hlediska nestavět kadiboudu blízko vodního zdroje, to je asi jasný. Jo? Když se podíváte na to, jak jsou tradičně postavený domy, tak naopak byste se divili, že velmi často to tak bylo. Jo? Že na dvoře prostě byla ta kadibouda, tam se zároveň vlastně vyhrnuly ty bobky od těch zvířat a někde blízko byla studna. Jo? Ale tím, že nebylo to udělané teda schválně úplně blízko a za druhé ten zdroj toho hnoje se používal vlastně, nebo teda to místo na to skladování hnoje se používalo docela krátkodobě na to, že to byly živiny, které šly zpátky na to pole. Jo? Takže tam vlastně dlouhodobě neměly ty bobky zůstávat. Problém je, když si dneska postavíme septik, který přetejká a není dobře utěsněný a vedle máme teda vrt na vodu a tam se nám to jako míchá, to samozřejmě nechce. Takže tady jsou vysázený rostliny, tady je to vrba kolem kadiboudy proto, aby když náhodou hodně prší, a nebo chodí hodně lidí na prostě v krátké době, tak aby vlastně kořeny vysály ty živiny a dali to vlastně do té biomasy, která roste. Když posekáme nebo ostříháme to, co naroste, ty vrby, tak co bychom s tím mohli udělat? Ostříháme to proutí, co s ním budeme dělat v té zahradě? Buď si schováme, že z toho postavíme nějaký ploty, stavby teda, dobře. A kdyby to bylo moc tenký, protože my to možná budeme dělat 2x, 3x za rok, nejenom na jaře, když je pomlázka, tak to nasekáme a naštěpkujeme to, uděláme z toho něco, čemu se říká štěpka, to znamená nasekáme to na malý kousky. A to je přesně ten skvělý materiál, který používáme jako zásyp vlastně do té kadiboudy, aby nám to nasálo tu přebytečnou vlhkost. Jo? Takže tímhle způsobem já si vlastně, už jak si vymyslím, jak vypadá ta kadibouda a co roste kolem ní, tak si připravuju ten materiál, který sypu na ty bobky a na ty čurky, protože si chci zkrátit tu cestu veškerých těch věcí po té zahradě. Jo? Když to nejde, tak se dozvíme, čem se to dá zasypávat, nejčastěji to bude nejspíš nějaká pilinama. Tak. Další věc, co se týče komfortu, aby se vám tam chtělo chodit a někdy muselo sedět, tak je, samozřejmě my jsme tady na Ecofestu, nebo teda na Envirofestu, nechcem tady propagovat moc umělé hmoty, ale přece jen, pokud si potřebujete sednout na sedátko, který je v zimě studený, tak se vám tam nebude chtít chodit. Když si pořídíte něco, co je tady to prostě polystyrenový sedátko, já se budu furt snažit najít tady nějakou polohu, aby to bylo přímo pro vás, ten zvuk. Zažili jste někdo polystyrenové sedátko? Je to dost dobrý rozdíl, musím říct, jo? Často je najdete v lesních školkách nebo prostě v prostorech, kam chodí děcka, kde se to dá samozřejmě udělat i legislativně tak, že to bude povoleno, jo? Toho se nebojte. Takže to je další vlastně taková malá vychytávka, jak naučit lidi, kteří by k tomu mohli mít takový trošku odpor. Ten odpor k bobkům má název. Říká se mu fekofobie, prosím vás. Jo? A tady je dobrý si přiznat, že kdo máte děti a kdo jste kdy přebalovali děti,
což většinou bývají ženy, jo, ale už se to mění, už jsou to i pánové samozřejmě. Tak tohle dost ztratíte vlastně, že v momentě, kdy prostě utíráte ty vonavý dětský zadečky, protože dětský zadečky jsou vždycky vonavý, hlavně když jsou vaše, že jo, tak trošku ztratíte ten ostyk před tím, že prostě, no tak prostě hol bobky, no tak s tím něco budeme dělat, jo, bude to tam rok ležet a pak to prostě někam odvezeme, o nic jiného vlastně nejde. No a aby to bylo trošku interaktivní, tak já se vás i zeptám vlastně, když vidíte ten obrázek napravo, což je kadibouda z Anglie nebo z Walesu, tak kolik funkcí vidíte, že ta kadibouda tam plní, nebo si obstará vlastně? Vidíte zelenou střechu? Tak každá střecha určitě zachytává dešťovku, to je jasný, pak ji někam posílá, jo? Myslím si, že ta zelená střecha tam byla jako vtip udělaná, nebo jako vtip, byla tam daná proto, aby jsme vlastně nahradili tu plochu, kterou jsme zabrali tou stavbou. Což je vlastně takový ten nejčastější ekologický důvod pro zelenou střechu je, že když už teda zabereme plochu, která dřív byla trávou nebo lesem, tak je fajn dát tam zpátky tu vegetaci. Ta druhá funkce zelené střechy, no tak další funkce z těch zelených střechy je samozřejmě to, že to zlepšuje mikroklima. Kdybychom měli prostě střechy ve městech zelený, tak se nám tam bude opravdu lépe dýchat samozřejmě. Jo. To, že ta střecha je zelená, tak znamená, že vlastně nezbírá tolik té vody, bohužel, protože ten porost si vlastně něco vezme, ale tam je prostě drenážní vrstva nejčastěji štěrku, takže toho zase není tolik. Přece jenom něco steče. To, co steče, tak je vidět, že teče do nějakého barelu, v kterém si teda potom lidi můžou umýt ruce, to je fajn. Tipla bych si, že to nebude stačit, že tam budete občas donášet vodu stejně na mytí rukou. Jo? Ještě nějakou funkci vidíte té střechy, té stavby? Rozhledna. Rozhledna, protože je na schodech. Dobře, k tomu si řekneme taky, proč tam je. Ano. A vy možná nevidíte zblízka, co roste kolem, ale já tady vidím, že tam jsou rybízy a bobuloviny, což jsou skvělé rostliny přesně k použití tam, kde vám přetejká jakákoliv voda navíc. Nemusí to být vždycky čurky nebo voda z toho, že se tam někdo meje ruce po tom, co byl na záchodě. Ale pokud máte někde nějakou nádrž, ze který občas něco přetejká, tak ty rostliny, které to nejvíc uvítají, jsou přesně ty bobuloviny, protože oni to umějí zpracovávat do toho, co tvoří. A bobuloviny jsou prostě šťavnatý bobule. Jo? Pokud dáme šťavnatý bobule na slunný, suchý místo, tak samozřejmě ty bobule nenarostou nebo budou velmi malý. Takže na to třeba myslete, když budete mít nějakou drenáž kolem čehokoliv. Že to je přesně to místo na ostružiny, maliny, rybízy, josty, angrešty a tyhle věci. Jo? Tak, jdeme dál. Další komfort. Ten důležitý komfort kolem kadibudek je pro toho člověka, který se potom stará o ten hnůj, o ten lidský hnůj. Jo? A tady je krásně znázorněný to, že když si představíte, že jedete teda vykydávat tu kadiboudu, tak nechcete být v té pozici toho člověka, že tam dojedete s tím kolečkem a vyndaváte to z nějaký díry velmi blbě. Je to nepohodlný, když prší, je to mokrý. Už to, že to vlastně už předtím, při té stavbě byste museli kopat tu díru, je vlastně práce navíc. Takže zkuste si to představit tak, že je jednodušší pro každého toho uživatele udělat pár kroků nahoru. Není to bezbariérový, to teda přiznávám, tam to musíte vyřešit nějak jinak. Tam si pořídíte pozemek ve svahu, abyste nemuseli dělat tady tu platformu. Ale když ji uděláte, tak to znamená, že kdokoliv tam prostě jde jednou za den, párkrát za den něco udělat a odložit, tak vystoupá nahoru, dřepne si nebo sedne si, vypadne to z něj, zahází to něčím, utře to, venku si umé ruce a vy, který potom jedete zpracovávat ten materiál, tak přijedete po rovině s tím kolečkem, otevřete ty vrátka ze zadu, nebo v tomhle případě odházíte jeden ten balík a na rovině si naložíte přesně ten matroš, který potom vezete někam dokompostovat. A nebo, když máte tu kadiboudu velkokapacitní, tak to vlastně odvážíte, až když to je zkompostovaný a vezete to rovnou k nějakým stromům nebo keřům. To uvidíme později. Jo? Tady je vlastně jenom znova znázorněný to schéma, který asi všichni znáte, nebo teda doufám, že znáte. My jsme tady na festu, kde většina jídla by se dala považovat za velmi zdravé. Myslím si, že skoro všechno vlastně. Moje srdce je vegana, plesá, že tady je jenom vegetariánský občerstvení, aspoň tak. A když už si dáváme pozor na to, že jíme zdravě, tak bychom se fakt neměli zbavovat těch vzácných bobků, jo? Protože to jsou ty živiny, které pak můžeme vracet na pole nebo na zahradu a z toho nám porostou ty další zdraví dýně vlastně. Takže tady je to schéma, kde je vidět, že když už teda
chceme ty zdravé rostliny v zahradě, tak my je chceme krmit zdravým kompostem. Nejlépe tím, že víme, od koho přišel. Vaříme zdravý jídlo v hrnci. A tady je zdravý člověk dřepící napsáno, protože fyziologicky je daleko zdravější, když se naučíme chodit prostě na tu kadiboudu a tam si dřepnout. Jo? Víte, že když jste prostě v kempu, to možná ne vždycky, ale když jste prostě v lese, když musíte a musíte prostě jít na ten záchod, tak když uděláte tohle, tak se s vaším tlustým střevem stane to, že se úplně vyprázdní. Kdo jste jogín tady? Kdo jste jogín tady? Jogíni se nehlásí, tak budete všichni, jo? Naučíte se krásně takhle dřepět. A to, co má opravdu odejít, tak odejte. V momentě, kdy chodíme na záchod a děláme to na židli, to znamená v této pozici, tak my se vlastně nezbavíme všeho, co v tom tlustém střevě je. Což dlouhodobě je začátek toho, že máme výskyt něčeho, čemu se říká rakovina tlustého střeva. A jedním důvodem z toho je, že neumíme chodit a vlastně pořádně to všechno vyhodit. Jo? Ráno bude yoga prej nějaká. Takže zkuste si to začít vlastně zkoušet. Jo? To znamená, v dřepu se vám, za prvé, to bude všechno velmi rychlejc, protože musíte, jo? Na tom, tady židli prostě už i Dalaj Lama tenkrát řekl, že prostě když poprvé viděl židli, tak si myslel, že to je něco na mučení lidí, jako jo. Že proč vlastně? My tady všichni sedíme, v dřepu ležíme, to je prostě daleko jiná pohoda. Nechám když tak na dotazy docela prostor potom. Můžeme si to vyzkoušet potom všichni, až to odložím, tady to překáží. Tak, další téma k tomu, co s těma bobkama, čurkama je, jestli je nutné nebo potřeba je separovat. To znamená, jestli musíte oddělovat to tekutý od toho tuhýho. Je dost důvodů, proč ano, a jsou i důvody, proč ne. Takže to záleží úplně na vás, jak si to uděláte. A jestli jste v situaci, že hledáte řešení vlastně toho kompostujícího záchodu pro domácnost, nebo přímo pro byt, to bude asi hodně složitý, potřebujete mít potom vlastně někde, kde dokompostujete ten matroš, a nebo jestli hledáte místo nebo řešení pro vaší venkovní kadiboudu. Jo? Pokud je to venkovní kadibouda, kam chodíte prostě celý rok, je to na vaší zahradě, nikdo na vás nekouká, tak bych si myslela, že to nemusíte vlastně jako rozdělovat, nemusíte řešit. Ten důvod, proč chcete oddělovat čurky od bobků, je ten, že čurky obsahují až 70% fosforu. A fosfor je velmi důležitý prvek pro růst rostlin a obecně nám začíná velmi chybět v půdách. Obecně. Já tam vidím velmi jasnou souvislost, proč tam není. Jo? Protože my už vlastně přes 100 let nevracíme lidský bobky na pole. Obecně. Protože my nakládáme s bobkama nebo s tím, co vychází z kanalizace, jako s nebezpečným odpadem. A ještě bych teda chtěla ujasnit si to, že nemysleme si, že vodu, kterou my umyjeme si doma ruce, spláchneme a jde do čističky odpadních vod, že se zpátky stává pitnou vodou. Nestává. Jo? To, co my všichni spláchneme u nás v republice, tak pořád funguje gravitace, takže to jde do nejbližší čističky, tam jsou sice nějaký odkalovací nádrže, čistící filtry a tak dál. Ten kal, ten se nám někdy vrátí na pole, po tom, co prošel nějakýma testama, když neobsahuje teda těžký kovy, ale velmi často obsahuje těžký kovy a jde na skládku. A to tekutý se naředí s další vodou a odchází prostě prvním dalším potokem a řekou z Čech prostě do Hamburku a tady z Moravy prostě do Dunaje. Jo? Z toho se nám nestává znova pitná voda. Takže to je ten další důvod, proč my se musíme fakt zamýšlet nad každým spláchnutím pitnou vodou a co s ní vlastně děláme. Další věc ještě možná, která vás rovnou napadne, že v těch čurkách je a co nechceme, a to je velká pravda, je, že pokaždý, když spláchneme a bereme teda antikoncepci nebo antibiotika, nebo další nějaký šílený léky, tak to samozřejmě zůstává v těch čurkách a to zůstává v té spláchnuté vodě a to projde tou čističkou odpadních vod a to zůstává v těch řekách a jde to do toho moře a proto se tam rodí jenom, a teď nevím, jestli ryby, jenom holky nebo jenom kluci. Jo? A tímhle vlastně ovlivňujeme my lidi každým naším spláchnutím to, co se děje vlastně v těch mořích a v těch řekách. Jo?
když se naučíme, a je to proto, že ty vodní organismy neumí vlastně jiným způsobem zpracovat to, co my tam dáváme, a ty hormonální léky je vlastně upravují taky, ale tím způsobem, který oni by si samozřejmě nevybrali. Tohle ale není žádný problém pro půdní organismy. A tím se chce říct, že když se naučíme chodit na suchou toaletu a když se naučíme čůrat do půdy a co nejdříve to dostávat jakoby do půdního filtru vlastně, což je ta naše zahrada, tak tím se to neprosakuje do žádné řeky a nemusíme se bát, i když ten člověk bere nějaký léky nebo bere nějakou antikoncepci, jo? Nebo nějakou hormonální léčbu. A tohle jsou věci, které jsou jakoby ověřený. To není něco, co si vymýšlím. A vidím tady zvednutou ruku. Já jsem se jenom chtěl zeptat, když to dáte do kompostu, tak to nějak se zpracuje, tyhle ty věci? A když já dám do kompostu svoje čůrky, dejme tomu tady z té toalety, to znamená, vidíte, že já tam tady z té, což je prostě suchá... Myslím jako ty antibiotika a takovýhle věci. Ano, já odpovídám, jo. Otázka byla, co se stane, když to dám do kompostu. Já do kompostu dám vlastně čůrky, které se navážou na nějakou savou hmotu, což v tomhle případě je směs biouhlu a pilin nebo hoblin. A to, když dám do kompostu, tak vlastně to začnou zpracovávat půdní bakterie a ty si s tím normálně, ty to neovlivňuje. Co se nesmí stát je, že by někdo prostě vylil obsah mojí zásoby dešťové vody tím kompostem a to uteklo někam do potoka. To se samozřejmě nestane, takhle si to naplánujete, aby se to nedělo. Jo? Takže když já se vlastně dostanu do toho stádia, nebo my se dostaneme do toho stádia, že svoje čurky, bobky na sucho zkompostuju, ale ne na sucho, aby nefungoval kompost, ale bez přístupu té vody, vlastně spláchnutý, a dám tomu rok, tak to klidně můžu bezpečně používat na svoje záhony. Ano. A tohle je něco, co jsme dělali prostě celé lidstvo. Než jsme objevili kouzlo splachovacích záchodů, což mimochodem byl ten důvod, v momentě, kdy začali vlastně lidi ve městech vylejvat splašky a splachovat vlastně to, co vykadili, vyčurali, stejným kanálem, který šel vlastně tím městem, to bylo to období těch epidemií cholery. Protože zároveň ještě nevěděli, že si mají mít ruce. Jo? A to se zjistilo až potom, ale o tom teda jindy. Takže ten důvod, proč chcete třeba separovat čurky a bobky, je, že vy chcete ty čurky naředit si dešťovou vodou, 1:4, a to je vaše ideální zálivka plná živin. A nám vlastně dlouhodobě v půdách chybí fosfor, to jsem říkala, a dusík. Jo? To jsem ještě další důležitá vlastně věc, která v těch čurkách je obsažena. Takže pokud byste chtěli přilepšit svým stromům, keřům, tak to je důvod, proč začnete sbírat čurky. Naředíte je prostě 1:5 až 1:10, ale 1:10 zbytečně moc. A tím zalejváte rostliny. Samozřejmě tím nebudete zalejvat saláty, prostě nebudete kropit listy, které byste pak jedli, ale budete zalejvat plodovou zeleninu anebo stromy keře. Jo? Jdem dál. Takhle může vypadat detail toho, jak sbíráte ty čurky, kdy vlastně vy na takovýhle kadiboudě máte ze strany, máte vlastně vevnitř nádrž na čurky, která teda ale v tam té kadiboudě vypadá trošku jinak. A vy vlastně pravidelně si přijete tady k tomu kohoutku z konví, vypustíte to, co se načuralo prostě za den. Kolik si myslíte, že vyčuráte za den? To mě taky zajímalo. Víte, jaký je obsah močového měchýře? 2 litry. Ono to tak vypadá někdy, že? Ale největší lidský... Typněte si ještě. Půl litru? 300 ml? Půl litru, 300 ml, tady zaznívá, aha. Myslím, že největší lidský močový měchýř má 600 ml. Takže i když to vypadá, že jste vypili 6 piv a že tam jako těch 6 piv jako čůráte, tak ne. Je to vždycky jenom těch prostě půl litru a ten zbytek samozřejmě čeká a tlačí a musíte znova, že tak dál. No. Takže vy si přijdete prostě s nějakou nádobou pro ty čurky, to si naředíte s dešťovkou a jdete zalejvat prostě, jo, a sklízíte krásný dýně. Takhle vypadá něco, čemu se říká kompostovací hacienda, terminus technicus, a je to vlastně místo na to, co si nosíte z toho pylinového záchoda, co máte třeba doma klidně. To znamená, máte doma takovouhle kadiboudu, nebo takovouhle toaletu, kterou když otevřete, tak je tam prostě kyblík s pylinama, kam budete dávat úplně všechno, včetně toho papíru, a jakmile to bude plný, tak to donesete ven
a necháte to dokompostovat a dosáhnete něčeho, čemu se říká horké kompostování nebo termofilické kompostování. Horký kompost je vlastně takový, který nastartujete něčím, co umí dobře zpracovat to, co tam dáváte. Vy to klidně můžete dělat i pro svoje zahradní komposty, není to něco, co se dělá jenom pro bobky a pro čurky. A děláte to proto, abyste se vlastně dříve dočkali toho hotového kompostu. Protože kdo kompostujete nějak aktivně, si myslíte? Já tady hodně koukám, dobře. Děláte někdo z nás horký kompost? Já ne, že jsem moc líná. Ano. Takže víte, že když nosíte věci na zahradní kompost, tak se dočkáte tak za rok, když na to nesáhnete, nebo jednou za rok přeházíte, tak se dočkáte tak za rok, za 12 měsíců něčeho, co je už jako hotový, že můžete použít zpátky na zahradu. Když se naučíte to, čemu se říká horké kompostování ze zahradního odpadu, tak se toho dočkáte za měsíc a půl, což je docela rychlejší vlastně. Jo? A tady se vlastně ošetřuje to, co vychází z těch kadibudek, teda tím horkým kompostováním proto, abyste měli jistotu, že zabijete nějaký patogeny. Jo? Když to nebudete chtít dělat horkým kompostováním, tak to uděláte úplně na lenocha jako většina lidí na světě a dáte tomu ne půl roku za horka, ale dáte tomu prostě celý rok anebo 2 roky. Jo? Ale je dobrý si vlastně určit na zahradě místo, kam nosíte to, co prostě vynášíte z těch svých kadibudek. Nebo z těch svých domácích pylinových záchodů, spíš řeknu. Jo? Ten, kdo vám v tom může pomoct, jsou úžasný žížaly. Žížala je vlastně nejlepší farmářský zvíře na světě. Já jsem hrozně špatná v číslech, ale dá se dohledat, kolik tun materiálu vlastně prohrabe svým tělem žížala a vlastně překatruje svým zažívacím ústroji, protože žížala je vlastně jenom zažívací ústroj, ona nemá ty zbyteční další orgány, že jo? Nebo porost nějaký ještě navíc. Ani hlavu nemá, ani mozek, nevím, jestli bych ji neurazila. Ale ona je vlastně takový katrovač vlastně té hmoty a překatruje toho za rok vlastně strašně moc. Takže když chcete podpořit to, aby se vám z toho zahradního kompostu, anebo teda z těch pilin s bobkama stal brzo kompost, tak si můžete odchovat svoji vlastní farmu na žížaly, která může vypadat úplně jednoduše, jako je tady ta vana. A tady je ten hřez vanou, jo, když to zakládáte. Počkej, tady musím trošku orientovat. Tady je dole na tom obrázku, na tom schémátku. A je to normální vana, který nezacpete špunt, protože kdybyste ho zacpali, tak by se žížaly při dešti utopily. To nechcete. Ale nechcete, aby vám zdrhly. Takže začínáte tím, že když ji někam usadíte, tak tady je nakreslený síťka nějaká, taková ta úplně klasická, co máte do oken jako moskytiéru třeba. Jo, to tam dáte na ten špunt, místo špuntu. A na to začínáte to kamenama, aby to nepodlezli, protože oni jsou mrchy zvědaví, že jo? A potom vlastně vrstvíte materiál, který je úplně normálně jako do komposteru. Takže tady klidně dáte dolů nějaký větvičky, štěpku nebo něco. Na to organický odpad, to znamená to, co máte třeba z kuchyně. Na to byste dali žížaly, který najdete někde, za barákem, někde, kde je stín a vlhko. A nebo prostě jdete na hnojiště a tam nahrabete nějaký obyčejný český žížaly, jo? Protože tohle je něco, co vám funguje i v zimě. Sice pomalu, ale funguje vám to. Kalifornský žížaly jsou takový žížaly, který jsou velmi žraví, jsou velmi rychlí, ale jsou trošku fifleny. Oni nemůžou všechno. Oni nemůžou šlupky z tibule a oni nemůžou moc prostě věcí stejných najednou. Jo? A to kalifornský žížaly jsou ty, který znáte, když se baví lidi o vermikompostování a mají doma takový ty vermikompostéry, tak tam máte ty rychlý žížaly, to jsou ty americký, kalifornský, ale ty nepřežijou u nás zimu. Takže kdybyste je použili v takovémhle zahradním kompostéru, tak by vám prostě chcípli. Takže proto se naučíte makat s těma českýma. A navrch, aby vám ty žížaly nevoschly, samozřejmě, ty žížaly tam dáváte s nějakou hlínou, protože je nahrabete v nějaký hlíně. Vezmete je s něčím, na co jsou zvyklí, a navrch dáte nějaký listí nebo nějaký jiný materiál, kterým to jako přikryjete, vlastně izolujete od toho sluníčka a od toho větru. Tady to bylo listí, může to být seno, tráva posekaná, to je úplně jedno. A chováte se k tomu jako úplně k normálnímu kompostéru domácích věcí. To znamená, to, co máte z kuchyně, tak nesete tady těm holkám do té žížalí vany. A oni jsou těsně rádi, jsou chráněný vůči tak predátor. Víte, jaký je největší predátor žížal? Krtek. Krtek se živí pouze žížalama.
Mě krtek jako v zásadě nevadí, že dělá ty hromádky, ale teda jako žere mi ty farmář, ty makače, že jo. Takže krtek se většinou nedostane do vany. A potom ježek teda, to je další, když se k ním nějaký dostane, a ten krtek nejvíc teda. No. Takže to dořeknu, jo, a vy si v té vaně můžete vlastně napěstovat větší a větší klubka těch žížal, který potom používáte v momentě, že jdete vyvážet to, co jste předtím kompostovali z toho svého záchoda. Jo? A to vypadá takhle. Aha, takhle vypadá, když stavíte s kámošema kadiboudu, velmi punkerskou, a stavíte ji tak, abyste nemuseli kopat díru, tak my jsme tady udělali jenom to, že jsme našli to nejrovnější místo na pozemku, který je docela nesvahu, což je tady ta základna, 4 kameny, klacky z lesa, což jsou tady jasany v tomto případě. A tady, co stojí ty 2 lidi, tak to je ta budoucí podlaha té kadiboudy, co uvidíte, až bude dostavěná. Jo? A je to vlastně, dole je taková dvojitá bedna, kam bude padat úplně všechno. A je to velkokapacitní proto, aby vlastně, ta kadibouda se používá, ta je široká vlastně 2 metry skoro, možná ještě víc, už se nepamatuju. A já vlastně posunuju to místo, kam ten člověk chodí odkládat to, co nepotřebuje. A než se naplní ta celá vlastně šířka a než se vrátíme zpátky, tak vlastně, než bych šla zpátky na to první místo, tak tam už to bude vlastně do kompostu. To pochopíte, jakmile to uvidíte. Tak. A v momentě, kdy máte vlastně plnej ten zásobní těch bobků s těma pilinama, důležitá věc je, že to, čím zasypáváte ty bobky čurky, by mělo obsahovat trošku hlíny, což je to, v co vy to chcete proměnit. Jo? My chceme všichni kompost. Když budeme zasypávat jenom pilinama, tak piliny samy o sobě jsou nejčastěji teda z jehličnatých stromů a ty zastavují kompostování. Tam je spousta té pryskyřice, která vlastně zastaví to kompostování. A vám by se nemuselo vlastně dít nic, zůstalo by to pořád jako bobek, který je vysušený. Ty piliny jsou skvělý, že vysušují veškerou tu vlhkost a zabraňují tomu, aby vám to vlastně smrdělo. Jo? Takže v tom zasypávacím kyblíku je potřeba mít namíchaný prostě piliny a občas tam hodit lopatku nějaký hlíny a těch žížel, který tam makají. A když to vyvážíme, tak ten materiál vypadá takhle, tady je řez nějakým kolečkem, pohled do kolečka, kde jsou trošku ještě vidět jako velký kousky toho, těch hoblin, by tady byly hobliny, a zbytek už je vlastně přetransformovaný bobky čurky, žíželama a všema těma broukoma po roce a na jaře, což je ta nejlepší doba, kdy chcete hnojit stromy a keře. My tam najedeme, takhle to vypadá, a voní to úplně jako lesní půda. Jo. V momentě, kdyby to nevonělo jako lesní půda, tak vidíte, že to není hotový. Tam necháte prostě díl. Jo. A já přijdu k té vaně, tam odstraním tu vrchní vrstvu, kouknu se do toho a v té vaně se namnožily ty žížely, takže tam jsou ty klubka prostě těch rodin žížalých a vezmu prostě 2 hrsti, hodím to do toho kolečka a jedu s tím k těm stromům keřům, tohle to jsou nějaký angrešty, odstraním prostě to, co je tam kolem nich, dám to pěkně na ty kořeny, zase to přikryju a žížely můžou zpracovat. A takhle vypadá velmi nevítací, viděli jste ty krásné obrázky na začátku, jak má vypadat ta kadibudka, jo? Tak měla vypadat lépe než tohle, ale tohle taky funguje. A tohle je teda dřepací model, kdy tady to delší prkno je známka toho, který prkno máte odklopit a před který si máte vlastně dřepnout. Jo? Tam to všechno uděláte, zaházíte, přiklopíte a přiklápěcí je to proto, za prvé, že to nechcete na to koukat, za druhé nevíte, kdo vám chodí kolem. Vždycky jsou tam nějaký zvědaví zvířata nebo děti. Jo? Tímhle způsobem vám tam nespadne vůbec nikdo. Malí děti chodí za doprovodu rodičů samozřejmě. Tak. A tady je ta vana, která zrovna dostala nějakou další vrstvu prostě nasekanýho listí. Tak a tady mám už vlastně, kde se dozvíte více. Takže já vás pozvu na webovky, samozřejmě permakultura.cs.cz. Aha, ty jsou až tady, jo, ty jsou až tady dole. A tam najdete link na náš YouTubeový kanál, kde je docela dost přednášek, je tam 1 nebo 2 o kadibudkách. A jsou tam i videa, kterým jsme nechali udělat české titulky. Tam jedno krásné video právě o tom kompostování těch lidských bobků. A tady to je člověk, kterýho jméno si nepamatuju, bohužel. Který nejenom, že to dává ke stromům, ke keřům, ale pěstuje na tom svoji vlastní zeleninu, úplně bez problémů. A nechává se on sám pravidelně testovat, jestli nemá parazity a nemá.
protože ten horký kompost bez problémů vlastně zpracuje úplně všechno, co by mohlo být něco, čeho se bojíme. Jo, mě zajímalo, jestli se něčeho bojíme z toho, co teda jíme a vykadíme. A pak je pár knížek, kde vlastně máme vlastně tohle téma částečně zpracovaný. To, co je uprostřed, vidíte v angličtině, The Human Handbook, vyšla už několikrát a najdete ji ke stažení zdarma na webu, nejenom v angličtině, ale i v češtině a najdete ji na Akademii permakultury, ta červená věc, a studijní materiály, jmenuje se Lidský hnůj. Ten její autor, Joseph Jenkins, tomu je dneska už 70 něco, tak on vlastně, když ji chtěl poprvé publikovat, tak ho s tím vyhodili samozřejmě. Bylo to krásně sepsaný a přesně tam popisoval tu haciendu a jak dlouho to musí být kompostovaný. A on sám vlastně je v Americe a on má vlastně několika patrový dům, kam jezdí lidi na různý workshopy. A on nemá žádný jiný způsob vlastně toalety. Má prostě jenom suchý pylinový záchody v těch svých vlastně to jsou apartmánech, dá se říct, jo. A pravidelně ten výsledek toho kompostování dává zpátky na svoje záhony, on se taky nechá pravidelně testovat a taky nemá žádný parazity, jo. A docela jako zajímavý, možná tristní trošku je, že on dneska to jezdí učit zpátky do Indie a do Turecka. Jo, protože my jsme všichni jako civilizace hrozně se eklujeme toho, že jako nějaký bobek a chceme to mít prostě bezdotykový nejlépe, ani se nedíváme, co tam je. Jo. Přitom, kdo víte, byli jste někdy u čínského doktora, nebo u teda lékaře čínské medicíny, nebo u ajurvédského doktora, první, co se vás zeptá, je, jak chodíte pravidelně a jak vypadá váš bobek ráno. To je důležitá součást vlastně diagnostiky. A jestli to nevíte, no tak se musíte začít dívat. Jo? Víte, že existuje diagnostika z čurků. Jo? To taky nezjistíte na splachovacím záchodě, vlastně, jak to všechno vypadá. Zjistíte, jestli máte dobrý pitný režim, samozřejmě. Když to je hodně tmavý, tak víte, že jste málo pili vodu. Jo? A my teda jako, ještě k tomu řeknu, že jo, my jako Permakultura CS, jako spolek, vydáváme 2krát za rok takové příručky, které vypadají takhle velký, jako 100 stránek. A vždycky si vybereme jedno téma a snažíme se vlastně to pokrýt z různých pohledů, takže třeba občas oslovíme krajináře, občas nějaký vědce, farmáře samozřejmě, zahradní architekty, ovocnáře a tak dál. A tady ty dva jsem vypíchla, protože v obou z nich je vlastně téma, který se týká toho, o čem se dneska bavíme. V tom klíči 16 při přiměřené technologie jsou nejenom věci o bydlení, ale je tam právě i o kompostacích kadiboudách a v tom zvířata tam je o chovu těch žížal, takže na to se podívejte. Kdo byste si mysleli, že si nemůžete dovolit tyto knížky koupit, tak vás uklidním, neměl bych to říkat, neměli bychom prodávat co nejvíc samozřejmě, ale my posíláme všechny tyhle klíče do krajských knihoven. Takže kdybyste si je chtěli jenom půjčit, tak můžete i to. Jinak je dobrý si je pořídit samozřejmě a posílat je třeba po svých kámoších a tak. Jedna oblíbená je, která se jmenuje uchovávání úrody a tam jsme dali dohromady vlastně recepty, jak uchovat úrodu tradičníma metodama, kromě mrazáků. Takže tam jsou všechny takový ty kvašení, sušení a věci, které solení, kdy sladit, kolik, čeho a tak. A jsou tam recepty, protože se nechcem vlastně všichni spolehat na to, že bude elektřina pořád, že jo? On totiž nemusí být. Takže to je to. A pak máme 2 témata, které se týkají vody. Malá velká voda je klíč, kde se dozvíte, jak vlastně s vodou na svý zahradě. A pak tady máme dešťovku, tuším. Tak tady zase jako dělat dešťový záhon třeba a tak dál. No a máme tady i s sebou knížku, která se jmenuje Kompostovací toalety. To je teda vydané ve slovenštině. Toho se nebojte, prosím vás, lebo je tam také krásné schémata, jsou tam a ty jsou mezinárodní samozřejmě, technické výkresy, ano, pro pány. Tak tady je několik modelů, jako si postavit takovou toaletu. Tak na to se přijďte minimálně podívat. A pak vás ještě pozvu na co? Pak vás ještě pozvu na pár možností, kde se potkat. A to je už příští týden, přes příští týden, 21.9. otevíráme pražskou pobočku permakulturní knihovny, která nebude teda otevřená pořád, budeme se tam nějak jako střídat, ale je to úplně v centru Prahy u Karlova mostu. Takže když tak pak zalezte na web a dozvíte se, kde to je. Je to vedle divadla Na Zábradlí. Kdo jste tady z Prahy? Dálka, že? Do Prahy. To vás moc nepřijelo teda. No. Nevadí, do Prahy jezdí vlaky i z Brna. Můžete přijet, jo. A hnedka potom
A v Brně máme taky knihovnu, prosím vás. Kdo nevíte, tak v Brně je permakulturní knihovna na Masarykově univerzitě a dozvíte se o ní na našem webu, akorát se musíte dostat k Daně Křivánkové a ještě k někomu, teďka to má někdo jiný na starosti, a tam se můžete prohrabat titulama, který tam jsou. Ten seznam titulů je na našem webu. Takže kdo jste Brňáci a chtěli byste se dostat k nějakým i zahraničním, tlustým prostě knížkám, permakulturním i jiným, než jsou tady, tak brouzdejte po webu, tam se to dočtete. No a 21.9. večer bude úplně tajná světová předpremiéra dokumentu, který jsme dodělali minulý týden, který se věnuje tématu lesních zahrad, neboli jedlého lesa v českých podmínkách, tak na to vás zvu. A kdo nestihnete, tak určitě přijeďte na listopadovou konferenci, která je v Praze na Tolcově dvoře. Letos je 3denní, pátek, sobota, neděle, protože pátek 17. listopadu je svátek a my slavíme tím, že se s váma všichni potkáme. Mezitím jsou pozvánky na 2 kurzy, které jsou se mnou a od nich se dozvíte detaily taky když tak na stánku. Takže kdo byste chtěli víc pěstovat anebo uchovat osivo, tak se když tak zapište. Jo, a mezi tím je ještě 23.9. je sobota a my vždycky v září máme něco, čemu říkáme Den otevřených vrátek na permakulturních projektech, neboť my máme na webu, jo, a to tady zrovna není, my máme na webu něco, čemu se říká mapa, nebo ne říká, to je prostě mapa ukázkových projektů v České republice, kde vlastně můžete vidět tu permakulturu jako naživo. A ono je to hrozně ošemetný, protože permakultura jako taková není to, co vidíte, ale je to, jestli to funguje v té zahradě. Jo? O tom se ještě můžeme když tak bavit v rámci jako dotazů. A v tom září vlastně vy se můžete podívat, který projekty mají otevřeno. To znamená, že tam probíhá komentovaná prohlídka po těch zahradách a lidi vám řeknou, tady jsme to zkoušeli, tohle nám moc nešlo a nakonec jsme zjistili, že takhle to jde úplně nejlíp, takhle vypadá strom po 10 letech, když ho zasadíte. Takhle vypadá prostě víno po 3 letech třeba, jo, takhle já dělám záhony, takhle mi to jde, takhle mi to nejde, tohle děláme s dešťovou vodou a tak dál. Takže proto vlastně děláme takovouhle osvětu mezi lidma, aby jsme stihli se naučit, jak to tady všechno naplánovat, kdyby náhodou přišla nějaká krize. Což je něco, co se vlastně už tady vyskytuje mezi náma, dá se říct. Takže vás vyzývám k tomu, jestli máte nějakou vychytávku zahradní, nebo domácí, nebo kuchyňskou, tak si ji nenechávejte pro sebe, dávejte to dál. A myslím, že tohle je z mé strany všechno a otevírám tím pádem prostor, jestli máte nějaké otázky. A jestli to chcem nahrávat, tak já vždycky asi tu otázku pak jako zopakuju, protože tady nevidím druhý mikrofon. Jo? Tak. Nechám vás chvilku vydechnout. A kdybyste se nechtěli ptát vy, tak se budu ptát já. Tak, otázka byla, jestli do toho plynového záchodu přidávám věci z kuchyně. Do toho kyblíku v tom záchodě neházím věci z kompostu. Do toho kompostu bych asi mohla, kdybych to chtěla zrychlit, ale já vlastně to nedělám, protože je bezpečnější vlastně kompostovat to, co máte z kuchyně, tak nemusíte čekat tu dobu. Nemusí to projít tím horkým kompostováním. Takže v té zahradě já to mám oddělený. Jo, vlastně, já mám teda doma vlastně jenom ten venkovní záchod a tam se dělá jenom to, co se dělá na záchodě normálně. Jo? A ten kuchyňský odpad, ten jde přes kuchyňskou cestu, prostě teda přes cestu kuchyňského odpadu. A to je vlastně dřív hotový, abych to mohla použít na zahradě. Těm žíželám venkovním z kuchyně může ublížit jedině horká voda. Nebo něco hodně koncentrovaný. Obecně, pokud se chceme bavit jako o kompostování, tak aby jsme neměli strach z toho, že se nám tam třeba natáhnou potkani, nebo to je největší obava vlastně jako ve městech, když se kompostuje, tak je dobrý ty věci tam dávat rozsekaný na co nejmenší kousky, aby to proběhlo rychle. To znamená, ne půlka melounu, ale rozsekat ten meloun, teda sníst ten meloun samozřejmě a rozsekat ty šlupky z toho melounu, jo? Nebo když se vám zkazí doma zbytek kaše, děcka už to nechtějí jíst, tak to tam nevyklopit jako kyblík, teda vyklopit to tam jako, ale pak to jako smíchat s tím, co už tam je. Aby tam myš nenašla prostě celý knedlik, ale aby našla rozsekaný knedliky smíchaný s hlínou, jo?
A tím to bude pro ně míň vlastně lákavý. To, co říká vlastně Tomáš Hodek, což je velký propagátor kompostování, a to jsou ty, co dělají každý rok soutěž Miss Kompost. To existuje pořád, můžete se přihlásit se svým kompostérem. Nevím, co vyhrajete, ale je to takové vtipné. Tak ten vlastně říká, zkompostovat jde úplně všechno. I letadlo. Záleží na tom, na jak malý kousky to rozsekáte a jak dlouho počkáte. Vlastně i ty plasty, co my nechceme, se nakonec zkompostují, byť je to jenom ropa. Blbý je, že to trvá těch 1000 let, že jo? A že mezi tím se nám to dostává do té vody a my to jako nechceme pít, že jo? Takže tím vás nenabádám k tomu, abyste vyhazovali petky do lesa. Tam to nepatří, jako opravdu ne. Ale doufám, že se to jako lidstvo naučíme nějak prostě lépe vlastně. No. Tak máte ještě někdo nějakou myšlenku? Ještě tady klasické čističky místo těch suchých záchodů. Otázka je na klasické čističky. Co se myslí tím klasická, jako domácí čistírna odpadních vod? To se ti myslí? Aerobní nádrž, jasně. Aha. Versus co? Versus tohle? Tak pořád vyjde lépe, nebo pořád vyjde nejlépe tohle, z pohledu toho, že já se dřív dočkám, nebo takhle, já se vůbec vlastně jako dočkám té hmoty, kterou můžu vrátit na tu zahradu. To já vlastně z čističky odpadních vod domácí nedostanu. Ta domácí čistírna funguje a souhlasím s tím, že obojí potřebuje nějakou péči. Jako musíme si všichni přiznat to, že tím, že my spláchneme, nekončí ta naše zodpovědnost za to, co se s tím děje. Jo? Ono se nám to vrací v tom, že nebude pitná voda a v tom, že máme všichni hormony v té pitné vodě z těch úpraven jako pitné vody. Jo? Tam to nemůže končit. Takže i ta domácí čistírna potřebuje to, aby jsme tam občas koukli a tam se vlastně děje to, že tam spadne obojí, já tam hodím nějaký bakterie, který to urychlí, je tam nějaký septik, který přetejká a přetejká do něčeho, co se buď nechá vysát a odvést, to znamená, dávám tu zodpovědnost a ty svoje živiny někomu jinému, anebo se to tak jako udělá, že to není pořád tak plný, to dělají většina lidí, jo? Že to udělají tak, že se to vlastně jako rozplyne někam, že se to jako vyleje vlastně buď do nějakého vodního toku, anebo teda do půdy a tam pak hodně roste něco. Ideální by bylo, kdyby se nám podařilo udělat něco, čemu se říká kořenová čistička odpadních vod. Jo? A ta kořenová čistírna je vlastně velký štěrkový pole, do kterého mi jde šedá voda z domu. Šedá voda je taková, v který si lidi myjou ruce, je to z koupelny, z myčky, z čeho ještě, z nádobí, z dřezu, jo? Ze sprchy. Když do toho i splachuju, tak té vodě se říká, že už je černá. Vlastně. Jo? Žlutá voda je ta, kdybyste měli separační záchod, bude to jenom čurky s vodou, tak to je jako žlutá, někdo tomu dokonce říká zlatá voda, ovšem, protože je to samozřejmě bohatý na ten dusík a fosfor, co my chceme na těch zahradách mít. Takže i kdybych měla splachovací záchod a za tím domem na té zahradě budu mít kořenovou čističku, tak tam se bude dít to, že to jde přes ten nějaký septik, odkalovací, tam se to naředí jenom s vodou a přeleje se mi to vlastně do štěrkového pole, kde jsou rostliny a ty rostliny umějí ty živiny dostat do svého těla. Takže tam nejčastěji roste nějaká chrastice, takový trávovitý kytky. Jo? A ty kytky vlastně rostlinama berou si ty živiny z těch čurků a bobků, naředěný s vodou, dávají to do svého těla a já to pravidelně sekám a odnáším na zahradu, takže mám organickou hmotu, to chci. A ta kytka to musí udělat znova. Ona znova chce dělat fotosyntézu. To nezastavíme. Jo? To je ta skvělá věc, že když začneme používat ty přírodní procesy, jako je fotosyntéza, tak vlastně odpadní voda přestane být problém. Jo? A takže ta čistička, to se seká většinou 2krát za rok a já odnáším tu travní hmotu, nebo tu věc, to posekaný a ty kořeny znova musí vlastně využívat to kalný, tu špínu, kterou já tam posílám z toho baráku pravidelně. Jo? Když by se nám na tu zahradu vešla kořenovka, tak je to vždycky lepší než ta domácí čistírna. Protože často my ji neumíme, my vlastně nechceme, a je to dobře, my nechceme platit za to, že nám odváží někdo ten septik, že jo? Že nám ho někdo vycucává. A začnou to po nás chtít všichni brzo.
Velký problém samozřejmě je s tím, že tyhle ty kadiboudy, co jsme si ukazovali, to legislativa nezná. Jo? Takže pokud byste chtěli, jak se tomu říká, tady byl ještě jeden hezký obrázek na konci, tady. Pokud byste chtěli tohle kolaudovat, tak to nejde samozřejmě. Jo? Takže a takových věcí je spousta v tom, co je rozumný a přirozený, takzvaný anglicky vlastně na to je jedno slovo, to je to natural, jako naturálně. Jo? To je jako přirozeně a přírodně to řešení je správný, ale ta legislativa to prostě neuznává. Takže bohužel byste to museli zatlouct, že máte tohle a v novém domě nebo v rekonstruovaném domě udělat, že máte tu splachovací toaletu, oni vám to odkráglujou a vy ji nemusíte nikdy použít, že jo? Vy budete používat tohle, protože chcete vlastně vracet to svoje jídlo. Tam jde o jídlo hlavně, jo, vlastně. Není to zakázaný vlastně? Zakázaný to není, ale povolený taky ne. Já jsem teďka v situaci, kdy mám jako rekonstruovaný byt v lese, v takovém místě ale do toho právě bych si klidně rád udělal takhle společně kadiboudu venku. A no, tak to tam jsou nějak... Co? Doufám, že to nahráváme, udělej to. Ale na tebe není vidět, to je v pohodě. Jako ta zodpovědnost nám říká, udělejme to, porušme tento šílený předpis, ale udělejme to rozumně, udělejme to bezpečně, aby to neteklo nikomu do studny, to je jasný, jo? A vracejme to do té půdy prostě tak, že z toho porostou další stromy a další ovoce, další bobule, prostě tam se nemáte čeho bát. Když budete chtít to používat prostě pod brambory, tak to udělejte tím horkým způsobem. Tak se naučte to horký kompostování, to bych asi jako doporučila. A nebo počkejte, dejte tomu 2 roky. Nebo mějte prostě na zahradě takový místo, kam to nesete a 2 roky to tam necháte a pak to teprve použijete prostě třeba na zeleninu. Jo? Ale co se týče kolaudace, tak prostě svět to nezná. No. Bohužel. Proto jsme tady na tom undergroundovém prostě festivalu. My učíme další spoustu věcí, jako je třeba, jak si napěstovat vlastní osivo. To svět taky nechce, aby jsme uměli, samozřejmě. No, svět chce, aby teda takhle svět. Firmy, Monsanto chce, aby jsme si kupovali prostě osivo pořád od nich, samozřejmě. A nutí k tomu farmáře, což je prostě úplně na hlavu, protože právo každého farmáře je vypěstovat si to zdravý osivo na těch svých polích přizpůsobený tomu klimatu a tomu místu vlastně. Ale předpis je, že si musí koupit něco prostě z registrovaného zdroje. No. Takže aspoň na těch vlastních zahrádkách se to můžeme naučit samozřejmě. No. Takže já se vás zeptám, kdo z vás jste tu teďka nadšený, že si něco takového opravdu pořídíte, postavíte? Jo? Já zopakuju ten dotaz. K tomu vlastně, že já jsem tady zmínila, že nám chybí fosfor a dusík v půdách, kde pěstujeme jídlo. Ale zároveň slýcháme, že máme vlastně, že je eutrofizovaná krajina, což vlastně znamená, že máme moc dusíku v krajině. Obojí je pravda a ten průšvih je přesně ten, že ten dusík je na těch nesprávných místech. Ten dusík je v těch vodních tocích. A je tam proto, že my konvenční zemědělci vlastně, to znamená my všichni, kdo kupujeme prostě občas jídlo od konvenčních zemědělců, a já to taky občas dělám, když to jinak nejde, tak vlastně používají na svoje pole NPK, což je uměle vytvořený hnojivo vlastně. A to je čistý dusík, fosfor, draslík. Jo? A to jsou prvky, které jsou potřeba pro růst rostlin. A když se to nahází na pole, který ale kde není živá půda, který je vlastně jako zbavený toho života v té půdě, tak při jakýkoliv dešti se něco z toho splavuje. A splavuje se nejenom ta půda, jakože nám ubejvá ta ornice, ale hlavně se nám vymejvají ty hnojiva a ty končejí, protože gravitace prostě funguje, a ty končejí v těch vodních tocích a podél břehů těch vodních toků vidíte to eutrofizování vlastně, to znamená, tam je příliš dusíku. Máme vlastně příliš dusíku ve vzduchu, jo? Když prostě moc hnojíme.
Ten průšvih je že my jsme se zbavili toho života v půdě tím, že ji pořád ořeme, vystavujeme ji tomu větru a tomu slunečnímu záření, rozorali jsme ty meze, to znamená, není odkud by padaly to listí, aby vlastně mohl být ten život v té půdě. A když by ta půda byla vlastně plná toho humusu, že jo, to jsou ty brouci, žížaly, ty houby, to, kdyby tam bylo, tak při každém dešti nestratíme to vlastně, jo. Ale nám to vlastně chybí, nám jako farmářům to vlastně chybí, ten dusík a ten fosfor, a proto to tam potřebujeme vracet. Konvenčáci to dělají NPK, organický zemědělci to dělají organikou od zvířat, když je mají. A my jsme to vlastně přestali dělat jako světově, protože prostě začali jsme se toho eklovat. Jo? Začali jsme to řešit nějakýma vlastně technologií, ale končí nám to v těch mořích. A ty moře se nám přehřívají. A tají nám ty ledovce. A to je celý vlastně ten jeden prostě šílený vlastně koloběh toho, nebo ten důvod toho, proč my dneska máme prostě klimatickou krizi. Ale to řešení je, jo, ono je změřeno, že i kdyby se na ty velké pole přidala řada stromů jenom každých 100 metrů, a to znamená, že ten traktor tam pořád ještě 9krát projede. Jo? Ten 10. metr bude ten remízek. Takže ještě pořád můžeme používat ty stejné stroje, když bychom měli používat lehčí. Ale mohli bychom pořád používat ty velké stroje, dělat to obilí tak, jak jsme zvyklí. A jenom každých 100 metrů by přibyla řada stromů, z kterých pravidelně padá listí, sedí tam hmyz, padá hmyz, krmí to ptáky, ptáci kakají, to jsou další živiny, ty stromy mají kořeny, na tom se množí další ty bakterie a tak dál. Tak to by vlastně stačilo k tomu, aby každý ten blbej zásah toho zemědělce, to znamená ta orba, se brzo dostala zpátky do toho, že ten půdní život se bude obnovovat. Takže my to řešení víme. Jako my vlastně máme všechny odpovědi na ty průšvihy. My máme i ty informace, i ty řešení máme. My ještě pořád máme i tu ropu, aby jsme to udělali. My ještě furt máme i ty zdroje, aby jsme to udělali. Já jako nevím, co nás prostě, jako, proč to neděláme, no. Je to skvělý festiák, protože se dozvíráš takových věcí a potom... Ale my ty řešení máme, tam jde jenom o to, jakmile příště uslyšíte, že se někde dělá něco, čemu se říká agrolesnictví, což je agrolesnictví je, že do toho agro přidáte ty stromy znova. A podle toho, kde to v té krajině je, tak buď to uděláte, že rozšíříte lužní les, nebo zasadíte řady stromů po vrstevnici, aby to ještě navíc zachytávalo vodu. A ty stromy můžou být klidně lesní, to klidně může být, já nevím co, lípa, tak tam budou včely, tak včelaři budou rádi, nebo tam bude ovoce, tak tam bude někdo chodit sbírat ovoce, nebo tam bude jenom jako blbej topol roste rychle, to je skvělý na topolu. Takže až příště uslyšíte, že je nějaká brigáda, kde se sází agrolesnický systém, tak vy si vzpomenete na Envirofest a řeknete, jo, to bylo tenkrát, jak tam říkali, že to zachrání svět, já tam jdu a vezmu si ten rage a budu prostě sázet. Jako strom je vlastně řešení na všechny naše průšvihy. Na některých roste jídlo, všechny mají kořeny, ze všech padá listí, bydlí v tom ty ptáci, ty kuny, prostě, kadí to všechny ty zvířata, to jsou ty živiny. Jako, stín to dělá, si všimněte, když všichni dneska sedíme, ve stínu. Jako, a navíc to dělá, je to vlastně pumpa, která osvěžuje ten vzduch. Vlastně už jste asi slyšeli ten termín, že vlastně strom je nejlevnější klimatizační jednotka. Jo? To udělá daleko lepší službu než nějaká prostě klimatizace, že? Protože to vlastně dělá lepší mikroklima, vypařuje to vlastně vodu. Stín stromu je vždycky příjemnější než stín nějaký budovy. No už je to tady monolog, takže ještě se zeptám vás, co vás jako brzdí v tom stavět kadibudky? Mě napadá teda, jestli bych mohla udělat takovou zjednodušenou verzi pro děti, které chodí vyčůrat po zahradě, tak udělat prostě nějakou bedínku s plynama, že by chodili čůrat do bedínky a by to fungovalo. Jo. Zjednodušená verze pro děti, minimálně na čurání a třeba jenom na léto je, že přesně seženete balík sena nebo balík slámy, to je ideální kombinace. Kdo jste někdy zaslechli o kompostování, tak víte, že existuje taková ta jako suchá složka, mokrá složka. Jo? Někdy to rozdělují na zelená a hnědá. Jo? A to je ten dusík, uhlík. Ten dusík je v těch čurkách, to je to normálně hnědý, takový to mokrý z té kuchyně. A ten uhlík jsou většinou nějaká celulóza. Buď je to štěpka, nebo stébla trávy, nebo piliny, nebo ta sena, sláma, jo. Takže klasický příklad na příští Envirofest bude, že tady bude nějaká stěna a za ní budou palíky sena nebo slámy a tam se bude chodit čůrat a bude to čury kupka.
To už jsme dělali na festiácích, to už proběhlo, jo? Nebo čury místo. Někdo tomu říkal chčiště, to se mi úplně nelíbí, to je úplně ono. Ale protože to je ten ideální poměr k tomu, ty čurky mají ten dusík, který vlastně začnou, ne oni začnou nahlodávat, ale ty, když se smíchají s tou celulózou, což je ten uhlík, a hodí se tam prostě hrst hlíny s 2 žíželama, tak to bude ten krásný kompost ve finále. Takže ano, jde to udělat takhle přesně na to domácí použití, prostě nějaký koutek, kde vlastně potom já vezmu to seno a to se mi rychleji rozloží. V tom kompostu třeba, nebo někde pod stromama. No. Děláme to prostě od narození, jako co je lidstvo prostě na světě, chodíme normálně jako do půdy. A ta půda to vlastně umí, jo. Ještě znova pro ty, co jste třeba přišli jako později, tak bych tady jako chtěla, jako to, co si fakt jako odneste, je, že ten průšvih je, když čuráme, kadíme do vody. Jo, když se ten bobek smíchá s vodou, tak je to průšvih. Ale jakmile to smícháme s půdou, tak ty půdní bakterky to umí. Oni to dělají po srnách, po divočácích, po slepicích, po všech zvířatech, i po lidech to umějí ty půdní organismy prostě zpracovat zpátky do té půdy. Na tom není jako žádná, jak se tomu říká, žádná raketová věda prostě. No. Takže vám přeju, abyste našli to správné místo u sebe na zahradě, nebo u vás v kempu, kam rádi jezdíte, tak třeba se s tím majitelem dohodnete, že do příště to třeba půjde. Samozřejmě souhlasím s tím, že pokud by to mělo být veřejné místo, tak musíte mít domluveno prostě s nějakým farmářem, co s tím potom. Jo? Že nejlepší by bylo, kdyby to opravdu mělo nastat. Jo? Doufám, že tohle si zdravím Banána, zdravíme, pokud si tohle někdy pustíš. Takže pokud budeš příště prostě plánovat Envirofest a chceš doopravdy mít vlastně jako veřejnou kadiboudu na festivalu, tak by bylo fajn mít domluvenýho farmáře, který po skončení toho festivalu přijede, nabere to a dokompostuje to vlastně s bobkama od svých krav prostě, nebo ovcí, nebo něčeho. To je prostě celé řešení vlastně, protože já jsem teda zaplesala, když jsme viděli ty záchody, co jsou tady, že tady není tojtojka, ale nevím vlastně, kam to teče, že jo. Já to zjistím do zítřka. No a jinak vám přeju, ať si užijete teda festiák. Těšíme se všichni na zrní. Kdybyste se chtěli pohrabat v knížkách, tak přijďte, u nás už bude skoro brzo stín. Je tam speciální vrstva knížek na ochmatávání. Kdybyste si je chtěli koupit, dostanete neochmatanou, takže toho se nebojte, pojďte si to všechno prohlídnout. Ale ne na utírání. Jo, ale prosím vás, není to na utírání, jo, to nám neberte, jo, je to pořád na čtení, knihy jsou vzácný. A jinak prostě si to tady užijte a potkávejte kámoše a držím vám všechny v palce a třeba se uvidíme někdy. Tak naschánou.